Ahoj všichni, v tomhle videu bych vám chtěla ukázat rozdíl mezi slušně vychovaným člověkem na dovolený a naprostým buranem. Tak si užijte video a jdeme na to. Ty vole, tam je lidi, já jsem se sednul na pomoci vedra. Něco vám jednám. OK, a teď rychle, než to ostatní vyberou. Ježiš, tak se najeste do zásoby, ne? Ne, proč jsem chodí, když vidíš, že jí nechápeš to? Tak jo, a teďka vezmu ještě každý jeden talíř. Tak jdem. Jo, nabídka výletu. Tak kam pojedeme na výlet? Hele, jestli už nemůžeš, tak to nevadí. Stejně si tam koupíme nějaký oběd, takže v klidu. Je tady ten akvalent, nezajdeme tam. Já jsem slyšela, že tam mají prý lachtany a že normálně s nimi můžeš plavat nebo se s nimi vyfotit. To je jedno, jestli full inclusive nebo ne, jestli na to máš chuť, tak si to dej, proč ne? Ty jo, jsem nadšená z té fotky takhle s tím lachtánkem, sice jako 50 euro, ale stálo mi to za to, víš co, zážitky ti nikdo nikdy nevezme. Ne, do žádného akvalendu nejedeme, bazén máš tak u modelu, ne? Kříž, to je... 2 eura, to je... Ježiš, žádný fotky se zvířatama, tě vyfotím se sestrou bazénu, máš to na stejno. 60 korun? Ty se spláznili. Ježišmarja, to bych nedala ani za 4. Hele, já nám udělám na pokoj a na cestu toustu. Docela vedro, dneska jsem dělala chybu, že jsem se včas nevzala nějaký slunečník, jsou všechno zabraní. No, no, moje chyba, tak zítra, no. Musím se na to dát pozor. No tak dělej, skákej, potáhnou šipku. Chtěla by to nějaký slunečník, ale... Všechny jsou obsazený. Kde to je do Kočnic? Excuse me, please, I can find... Oh, sorry, can I ask you where is the toilet? Oh, I think that it's straight and then to the left. Ty vás se nebudu nikoho ptát, ne, tak se znám mapu, ne, se vyznám. Jo, obrácím. Prosím vás, máte to i v zelený barvě ten ručník? I'm sorry, can you speak English or German or Spanian? Česky. Já mluvím česky. Zelená. Ty chápeš to, proč já jsem celý obchod a nikdy nemají Plzeň? Co to za obchod? Chápeš to, že ta prodavačka mluví 5 jazyky, ale nemluví česky, to je fakt debilní, ne? Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, určitě klikněte na odběr pro další videa a taky se blížíme k 200 tisícům a za to vám strašně děkuju. No a my už se uvidíme u dalšího videa, mějte se krásně.